Člověk by měl umřít mladý. A to už jsme prošvěli. Důchodce a věčný snílek. V téhle obálce máš všechno, co budeš potřebovat, až umřu. Je každý den připraven na nová dobrodružství. Tak se asi někde zdržel. Ostatně se taky zdržela, vyzvedávali jsme ho ráno na záchytce. Ahoj. Chceš mě zabít? Dneska bude krásný den. Tak pojď, Fando, pojď. Babí léto. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.